Televize Nova uvádí. Není tvoje chyba, Trevore. Nebylo to čistý. Zkus to takhle. To je snadný. Takhle? Jo, výborně. Jsi tady ze všech nejlepší. Dobře. Kopů dokola, 78% úspěšných, průměrná síla 325 psí. 34 úderů, 82% úspěšných, průměrná síla 150 psí. Další. Řekli mi, že jsi dobrý. Nestačí pouze vyhrát, Trevore. Musíš svého přítele naprosto zničit, duševně i fyzicky. Znovu ho zasáhni, je hrozbou. A bude se tě navždycky bát. Americký Shaolin. Trevore, na co je ten druhý plášť? Pro finalisty. Zápas o první cenu. Trevor Gotitl a Drew Carson. První kolo, maximum bodů. Pánové, ukloňte se rozhodčímu. Vzájemně se ukloňte. Thank you.
Není pro mě soupeř. Doufám, že odměna za druhé místo je pás. Příště ho dostaneme. Ne příště, mistře. Měl byste si asi najít nového studenta. Já to zkrátka nedokážu. Nedělám žádné pokroky. Takhle nemluv. Čaulinu. Já jsem v šaolinském chrámu nestudoval. Když jsem si uvědomil, že nemohu upustit od svého snu, rozhodl jsem se, že toho stejně dosáhnu. To je krůček přesvědčení ostatních lidí. Chcete říct všechny ty příběhy? Vymyšlené. Proč mi to říkáte? Dal jsem ti, co jsem mohl, a to nestačí. Jsi pro mě totéž, co syn Drew. Máš v sobě všechnu energii světa, ale nemohu tě dovést tam, kam chceš jít. Takže nejste Shaolin? Ne. Nikdy nebyl? Ne. Co? Jestli vy nejste šaolinský bojovník, tak já se jim stanu. Co to říká? Půjdu do šaolinského chrámu, vytrénují mě tak, že už nikdy neprohraju. Udařil tě tak silně, že blouzníš, přinesu ti šaty. Nechápete to, sám jste řekl, že potřebuji pořádný trénink. Kde jinde než v šaolinském chrámu? Co mě tu drží? Mám šanci to provést, vy jste nemohl. Půjdu do šaolinského chrámu. Zaplatím ti lístek. Ne, udělám to sám. Vyrostl jsem na příbězích ze Shaolinu. Ty budeš tím příběhem. Aspoň ti pomohu. Nech, aby stařec napravil to, co způsobil. Mistře. Dobrý den, dámy. Můžete mi říct, jak se dostanu do šaolinského chrámu? Je to problém. K sakru, co pak tu nikdo nemluví anglicky? Já ano. Ale nebylo by pro vás lepší, kdybyste mluvil čínsky? Nezlobte se. Omlouvám se. Nezlobte se, ale už ten chrám dlouho hledám. A proč chcete najít ten chrám? Protože se tam chci učit jako mnich. Mnich? Musím odejít. Naschledanou. Máte auto? Mám něco lepšího. Tohle je čínské auto. Hop, hop. Úžasné. Musím pomoct dědečkovi s naším stánkem. Když budete moct, zastavte se. Zkusím to, ale mniši mají pořád na pilnu. Hodně štěstí. Mniši nepotřebují štěstí. O, děvče,
Děkuji za svezení. Doufám, že se ještě uvidíme. Dobře. Naschledanou. Naschled. Promiňte, pane, mohu se na něco zeptat? Co se to tu děje? Jsou tady všichni hluší? A nebo jestli mě slyšíte, že byste nerozuměl, co říkám? Halo, plešoune! Vyčisti si uši! Takže mě vidíš? Žádné turisty. Nejsem turista. Chci být mnichem. To je vyloučeno. Trénink je velmi, velmi nesnadný. Kromě toho záměr Shaolinu vylučuje cizince. Podívej, já jsem nevážil cestu až z Ameriky, abych se jen tak otočil. Chci dovnitř. Chci se stát šaolinským mnichem. Často se liší to, co chceme a to, co skutečně můžeme. Já se nehnu. Nedáváš mi na vybranou. Odstraňte ho. Napte mě! Já co můj... Určitě bude mít zájem. Tak prosím, já mu to řeknu. Jeden mnich nebyl přijat do chrámu. Tomu zlomilo srdce, že ho nepřijali. Co udělal? Rozhodl se, že neodejde. Zůstal na nádvoří, až si to rozmysleli. Jak dlouho? Dlouho. V tom nejhorším počasí. Jen tam seděl. Ani se nepohnul. V dešti, v plískanicích. A vpustili ho? Ne. Jistě, že vpustili. Co myslíš, že by můj jeje vyprávěl? Zůstal před chrámem, až už nemohli déle říkat, že ne.
a stal se z něho jeden z nejslavnějších mnichů v historii tohoto chrámu. Kam jdeš? Řekni svému dědečkovi, svému jeje, že je moc moudrý muž. A za ten příběh děkuji. Co uděláš? Půjdeš domů? Utáborím se tam. Před chrámem! Jdi domů, tady nemůžeš zůstat. Tak slyšíš? Jdi pryč. Hej, nechte mě. Chci se stát mnichem. Nechte ho. Stejně dlouho nevydrží. Můj jeje říká, vydrž, je na tebe pyšný. Se mi dost leskne hlava? Nemyslíš? Mluvíte anglicky. Omlouvám se, že jsem řekl tu hloupost. Omlouvám se, mistře, nechtěl jsem vás zesměšnit. Co chceš dělat? Chci se stát mnichem, nepustí mě dovnitř. Vy jste jen zaměstnanec. Domovník, uklízeč a tak, netrapte se tím, to se vás netýká. Proč tu sedíš? Inspiroval mě příběh mnicha, který neodešel. Myslel jsem, že třeba... Je to tak těžké? Zpočátku to bylo. Byl jsem unavený. Měl jsem bolesti. Ale pak, jak šel čas, jsem... Jsi asi zvyknul. Oběť jako by mě přiměla k sebe kontrole, chápete? Většina trénování v chrámu je v tomto smyslu sebeoběť. Povídej mi víc. Ano. Zpočátku jsem se cítil hrozně. Osamělé. Ale pak se to změnilo. Možná jako by člověk v běhu narazil na zeď. Jako bych se stal součástí toho nádvoří. Cítil jsem velkou sílu. I holub se se mnou zpřátelil. Byla to neuvěřitelná zkušenost. Řekl jsem, že to udělám a dokázal to. Přeji ti hodně štěstí. Já vám taky. Thank you.
Ahoj, to jsou žáci. Poslední třída k absolvování studia v Shaolinu. Promiň, Drew. Byla to velká námaha. Ty, tak jdi. No, tak jdi. Přijímáš autoritu šaolinských patriarchů? Ano, neustále. Zříkáš se zemského světa? Ano, naprosto. Přijímáš autoritu šaolinských patriarchů? Ano, neustále. Zříkáte se pozemského světa? Jistě, mistře. Ano. Budeš se řídit zákony chrámu, i když budou pro tebe znamenat smrt? Ano. Já. A. Odpověz ano, bez váhání. Ano, bez váhání. Přijímají tito žáci autoritu šaolinského chrámu? Ano, bez váhání, mistře Sande. Jsou připraveni zahájit trénink? Jsou. Nože, vítám vás v našich řadách. Je tu nějaký problém? Ty, Američan. Váš trénink začíná zítra. Odteď? Tě Shifu představí celému chrámu. Vítej do Shaolinu. Mniši trénují 6 dní. Kromě neděle. Pamatuj si jednu věc a budeš tu mít snažší. Udělej všechno, co ti řeknu. Skvělé, zkrátka skvělé. Hmm.
Chtějí mě oholit, mistře. Myslím, že to není dobrý nápad. Symbolizuje to tvoje definitivní odloučení od světa. A nemohl bych nosit jmenovku? Nesmíš lpět na materiálních věcech. Od této chvíle náleží tvoje tělo a tvoje duše mně. Mistře, chci jinou postel. Proč? Nechci spát vedle Američana. Už nejsme Číňan nebo Američan. Han nebo Mongol. Jsme Shaolin. Všichni jsme mniši. Ale tenhle ten smrdí. Nic necítím. Já vyměním Žáka Gao. Hlupáku. Ahoj, jmenuji se Drew. Nemluvit! Zítra brzy vstáváme na trénink. Jděte spát. Bodhidharma, patriarcha Shaolinského chrámu, řekl, že chceme-li trénovat mysl, musíme napřed trénovat tělo. Každý si vezme hůl. Legendární Shaolinskou hůl. Zbraň. Zbraň ve válce proti infekci. Vám, žáci, vám pomůže vykopat latríny. Latríny? Latríny, proč? Shaolinský mnich v tréninku se na nic neptá. Jen poslouchá. Co pak jsem obešel polovinu světa kvůli tomu, abych kopal latríny? To jsem mohl jít na vojnu. Au! Proč to děláte? Plň svoje úkoly, nebo to nedělej. Jsem hrozně neklidný. Potřebuju se vybít a relaxovat.
Připrav se, Li, protože z tebe stáhnu kůži. Pak se budeš cítit jako chlap. Už jsi viděl v Pekingu tohle? Je. Je moc hezká. Krásná. Mistře, v kolik hodin zítra začínáme? Čas není důležitý. Začneme, až začneme. Co je to? Co, máte také rentgenové oči? No, to je štěstí. Můžete to říct znovu? Asi si dělají legraci. Nechutná ti? Nejez to. Já jsem přece neřekl, že to nebudu jíst. K sakru. Well, I'm gonna raise a fuss, I'm gonna raise a holler. I'm working all summer just to try to earn a dollar. I called my baby to try to get a date. My boss says, no dice, son, you gotta work late. Co to bylo? Co to bylo? To je starý americký rock'n'roll. Naučím ti to. Eh? Někdy se ptám. No, někdy se ptám. Někdy se ptám. Co dělám a kam jdu? Co dělám a kam jdu? A proč je jediný lék tohle letní blů? A proč je jediný lék tohle letní blu? Tohle letní blu. Blu. A proč je jediný lék tohle letní blu? A proč je jediný lék tohle letní blu? Jo! Se nespívá. Chlapci, mám nápad, jak si poradíme i s naším milovaným velitelem. Přivaž to tam. A dělejte jako by nic. Jasně. Už
Tak mistře. Mistře. Kdo tohle všechno spískal? No tak? Mnich musí mluvit pravdu. Byl to Drew. Jsi zodpovědný za všechno, co se děje ve vaší skupině. To, co se stalo dnes, padá na ramena všech. Vy všichni zdvojnásobíte práci. A co já? Já jsem osvobozen, ano? Ty patříš k ostatním. A měl bys dostat větší trest za to, že jsi zradil svoje spolužáky. Přišli jsme, abychom se něco naučili, ne otročit. Jsme svobodní lidé. Ale přísahali jsme. Bez výběru není volba, jasný? Musíme trvat na svých právech. Když ani nebudou vědět, že jsme nespokojeni, nic se nezmění. Celá staletí se nezměnili. Proč bychom tě teď měli poslouchat? Jsme myši nebo muži? Ovce? Nebo pasáci? Jsem s tebou. Ano. Jsem proto, abychom šli za ředitelem hned. Ne, dělej. Tak pojď. A všechno mu to řekl. To dopadne. Si. Nesmíme se hlavně tak. Jo. Mistře Sande. Copak? Chceme vám něco říct. To je zajímavá náhoda. Neboť jsem právě šel za vámi do vašich ubytoven, abych si s vámi promluvil. Žádám o dovolení, abych mohl začít. Myslím, že bych raději... Ne, opravdu, chci... Tady v tomto chrámu používáme fyzické zatížení, abychom vyzkoušeli vaši trpělivost, abychom vás naučili pokoře a sebespoléhání. Budete-li pokračovat ve studiu, dostanete každý den jednotlivé úkoly. Pamatuješ, když jsem tě viděl poprvé, zametal jsem? Fyzická práce nás učí pokoře, všichni jste si vedli skvěle a naučili jste se velmi důležité lekci. Naslouchat Šifuovi beze slova. A proto jsem se rozhodl, že začneme s výukou marciálního umění dříve, než je předepsáno. Zítra ráno. Skvělý. A co jste mi chtěli říci? Já myslím, že jsme právě chtěli poděkovat. Jo, to je ono. Poděkovat za to, že nám umožníte, abychom se stali součástí skvělé historie Šaolinského chrámu. Správně? Správně, hoši? No, dobře. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc.
Náš trénink začíná dnes v nejposvátnějších tréninkových halách. Ta podlaha je svědkem námahy zápasících mnichů po celá minulá staletí. Když pozorně posloucháte, můžete slyšet ozvěnu jejich pohybů. V Šaolinském zámku kováme naše těla v ohni žáru naší vůle. Žádné násilí, pokud není někdo další v ohrožení. Začněte! Trénování železné dlaně. Posilujte ruce znovu a znovu silou. Tohle nedokážu. Tady v Shaolinu neexistuje nemohu. Jen nechci. Uděláš to takhle, ga? Gao! Jsem na řadě. Jabo. Doufám, že jsi byl úspěšnější než já. Člověče, byl to dlouhý den, toužím jedině po posteli. Mimo to byste mě mohli něco naučit, Musím vás přestat podceňovat, hoši. Ah!
Jsi v pořádku? Jsem. Ano. Ty. Bojuj. S tebou vždycky. Naše pravidla jsou jasná. Mezi sebou nebojujeme. A abych mohl posoudit, musím vědět, kdo je zodpovědný, abych mohl učinit potřebná opatření. Co pak se stalo, Gao? Byla to moje chyba. Začal jsem to. Gao byl lepší než já a já jsem ztratil hlavu. Gao se jen bránil. Vymkla se nám to z rukou. Je to pravda, Gao? Ano, ale nejsem zcela bez viny. Myslel jsem si to. Šaolinské válečnické umění je založeno na výzvě. Nezápasíme, abychom ukázali, kdo je nejlepší. Trénujeme, abychom byli schopni napravit nepravosti. Šaolinský kněz nikdy neudeří ani nevykopne v hněvu. Vzhledem k tomu, že jsi cizinec, dám ti druhou šanci. Jestli se jeden z vás přede mnou objeví, ještě jednou opustíte tento chrám navždy. Odchod. Chybělo 10 sekund a nakopal bych tě do prdele. Leda ve snu. Nejsi začátečník. Opravdu? Tygr chňape po perlách. No, už budem. Ne, to chcem dál. Tak. Pamatujte si, nikomu neříkejte, že jste žáky Shaolinu. Ale nezapomínejte, že jste. Naschledanou. Mám tě. Zbláznil jsi se? Promiň. Zbýte ho. Promiň. Napadl mě. Moc se omlouvám, rozumíš? Napadl mě, zbýte ho. Co je? Ne.
když jdou se mnou tři muži. Jeden může být mým učitelem. Myslím, že víc už se tady žáci nenaučíte. Pomlouvám se za akci těchto hochů. Teď odcházíme. Jistě, můžete nás obvinit, mistře, byla to naše chyba. Zůstaňte tady! Sakro, co jsi to řekl? Co si myslíš, že jsi? Holá hlavo, no řekni. Šaolinská tradice je živá a správná. Co je to Šaolin? Vidíš? Je nahranej. Těmhle hochům se nemůže postavit. Prosím, omluvte je. Budou potrestáni. To nestačí? No? No? Toto je maličkost. Není třeba bojovat. Starej se o sebe, nebo tě vyřídím. Je to jasný? Nadřazený muž nebojuje, řeší problémy v klidu. Je mi jedno, úplně jedno, kdo jste. A... Udělám všechno proto, aby nebyli znesvěcení šaolinští předkové. No! No! Správně, dnešní mniši se nevyrovnají svým předkům. Ale pokusíme se udělat, co je v našich silách. Všechna naše učení se neodehrávají v chrámu. Poučili jste se? Nebo vám mám poskytnout ještě jednu lekci? Ne. Rozchod! Díky. S mistrem? Ano, jen tak pro zahřátí v těch chladných šaolinských nocích. A to mu řeknu. Ne. Ale nezačínej zase, nechci. Ahoj, Drew. To jsem já, Ašema. Nazdar, Ašemo. Vypadáš skvěle. Ty vypadáš zvláštně. Díky za dopis a za dárek. Tohle bychom opravdu neměli dělat. Kluci, pobavíte se, ano? Naše škola pořádá večírek u příležitosti festivalu. Mohl bys s kamarády přijít? Nemáme se stýkat se ženami. To je nejpřísnější pravidlo v chrámu. Přijdeme. Řekni mi, co budeš s těmi děvčaty na večírku dělat? Tancovat. Povídat. Budeš se bavit. To je právě to. Neumíme tancovat a neumíme se ani bavit s děvčaty. Ty to umíš? Podívej, tancování je snadné. Ukážu vám to. Jsme chlapi? Nebo ovce? Ovce?
No tak. Si přejete? Zmiz. Ne, děkuji. Šaolinští mniši. No. Pojď se mnou do místnosti, Sande. Andrew. Začal se prát. Mniši přišli na náš večírek. Budete potrestáni. Udělejte něco, udělejte cokoliv. Vyhoďte ho, co je to za chrám? Dělá ostudu tomu chrámu a naší zemi. To stačí. Žádáme, aby opustil chrám i Čínu. Musí odejít, musí zmizet. To je vážné provinění. Bez pochyby. Musíme se o něm poradit, ale... My určujeme chod tohoto chrámu. Musíte jít se mnou do vězení, kde bude do té doby, než bude vyhoštěn. Mistře, mohu?
Přijali jsme tohoto žáka, aby rozšířil naše řady. Když ho přinutíme, aby opustil Čínu, přiznáme neúspěch. Můžeme to dopustit? Jste moudrý. Víte, co je správné a nesprávné. Tento žák ani neví, co je správné a nesprávné. Kdo ho to naučí, když to nebudeme my? Ale nepatří sem. Měli byste to srdce poslat pryč? Od toho, co tak velmi nutně potřebuje? Díky, že jste přišli. Jsem potěšen, že jste věnovali tomuto problému svou pozornost. Dobře se vyspěte a vězte, že tato situace bude rychle vyřešena. Nerad bych se musel přijít znovu s takovými zprávami. Nebudete muset. Mistře, nemohu vám říct, jak je mi to líto. Jsem vám oběma vděčen, že jste se mi zastali. Nedopustím, aby se to opakovalo. My také ne. Musíš opustit tento chrám. Ráno. Ale já jsem myslel, policie... Nechceme, abys byl vyhoštěn ze země jako zločinec. Ale nemůžeš zůstat. Je mi to líto, mistře. Mně také. Proč jenom ty? Mistr vždycky říkal, že ručíme všichni za to, co se stane. To není fér. To nemusí být fér. Je to v pořádku, hoši. Stejně se nerad dlouho loučím. Jsi s námi, nebo proti nám? S vámi, hoši. To je ukázka solidarity. Proč jste přišli do chrámu Shaolin? Trénovat, mistře. Teď se příčíte proti každému nařízení a říkáte, že nedosahujete pokroku díky špatné výuce. Jste jako kdyby někdo plaval ve studené vodě a křičel žízním. Hledáte to, co je kolem vás. Nezápasíte chrámovým způsobem. Ten boj je ve vás samých. Ve mně? Musíš přijmout odpovědnost za svůj život. Když tě násilím vyloučíme z chrámu, můžeš ještě obvinit chrám ze svého neúspěchu. Nikdy to nemusí být tvoje vina. Život bez povinností není žádný život. Co když to nezvládnu? Když neuspěju?
Žij pro tento okamžik, Drew. Budoucnost se postará sama o sebe. Když se zamyslíš nad všemi dny tady, když se zamyslíš nad každým kouskem, nad každou minutou, nemusíš mít strach z neúspěchu. Záleží na mě. Ano. Tvoji spolužáci stáli na tvé straně. Jsi na řadě. Nenechám je padnout. Jdeme na to! Musíš odevzdat tento svitek Aratovi, který žije nahoře Jade. Je to tvoje poslání. Ten svitek je vzácnější než život. Dobře ho ochraňuj. Budu, mistře. Když to odevzdáš, můžeš se zeptat mistra, nejpokročilejšího mnicha z tradice Shaolinu, na jakoukoliv otázku. Musí ti odpovědět. Tato mapa tě dovede k hoře Jade. Ať tě nic nerozptýlí od ostrahy tohoto posvátného svitku. Odjedeš časně zítra ráno. Musíš se vrátit během 3 dnů, nebo se nevracejí vůbec. Ne.
Ale uhni. Tě, takovej cucák. Nestrkej do mě. Ale přece ti nebude uhejbat já. No tak. Pomoc mi. Pomoc. Děkuji. Co mám říct tomu Aratovi? Mistře, omlouvám se, neviděl jsem vás. Zklamal jsem, mistře. Byl ohrožen lidský život a já... Máte pravdu. Omlouvám se, není omluvy. Máte to? Jak? Takže jsem nesklamal? Mohu tedy položit svou otázku? Jaký je smysl života? Co je život? Co je skutečnost? Hlava mrtvé kočky. Vyšplhal jsem se nahoru, abych se zeptal na smysl života. 40 let plní šaolinští žáci svůj úkol dodat mi tuto roli. Nejsi Číňan. Ne, Američan. To u vás moc neznamená, co? Poučení spočívá v podrobnostech. Kolik jich uspělo? Hodně. Vybral si dobře. Nic není cennějšího než lidský život. Ale já jsem neposlechl. Na počátku svého studia si poslouchal bez dotazů. Teď, protože se stává Shaolinem, musí se ptát na všechno a poslouchat sám sebe. Jsme na něho hrdí. Zbývá poslední úkol, než se stanete mnichy Shaolinu. Dřevěná chlapská komora. Zítra. Výborně. Varuji vás všechny. Každý mnich, který neuspěje, musí opustit chrám navždy a nikdy se nestane Shaolinem. Žáku Drew Carsne, jelikož se vrátíš do Ameriky, a nikdy nebudeš žít jako mnich v tomto chrámu, nemusíš vcházet do této komory. Oficiálně si zakončil svoje studia. Mistře Sande, což pak nepatřím k této třídě. Musím absolvovat konečný test. Navíc žádám, abych jim prošel jako první. Tvojí žádosti je vyhověno. Thank you.
Jacques Drew Carson. Nedokážu to.
Mistře, tohle nezvládnu. Tady v Shaolinu neexistuje nedokážu, jedině nechci. A jsem šaolinský mnich! Vítáme tě do našich řad, bojujících mnichů. Gratulujeme. Bez vás bych to nedokázal. Gao reprezentuje tento chrám na mezinárodní exhibici v Šanghaji. A já jsem tam pozván jako hlavní rozhodčí. Byl bych rád, kdybys byl po mém boku. Rád, mistře. Mistře, jednou jste se mě zeptal, proč jsem přišel do Shaolinského chrámu. Proč jste mě vpustil? Pamatuji se na ten příběh o tom mnichovi, který nechtěl odejít? Ano. Ten mnich? Jsem já. Ano. S Bohem a nezapomeň. Naschledy. Drew. Šťastnou cestu. Dobře, dejď, Drew. Ahoj. Li, go. Oh, Drew, tvé místo je vpředu. Proč, mistře? Chci sedět s vámi všemi. Víš, sezedla nejsou všechna pohromadě. Vypadá to skvěle. Thank you.
Drew Carson. To snad není pravda. Já putuju kolem polokoule a padnu na tebe. Slyšel jsem, že jsi odjel z města, ale netušil jsem, že na tebe narazím jako... na mnicha. Udělal příslip mlčení. Hezké vlasy. Jestli dal také příslip cudnosti, miláčku, přijď po zápase za mnou, ano? Přej mi štěstí. Na toho si dávej pozor, bojuje nefér. Bez obav. Ze strachu. Ne, mistře. Nechci bojovat pro osobní slávu, pro své ego. Hodně ses naučil. Podívejte se na něj. Boj se mě. Chci toho amerického pacholka! Přišel jsem do Shaolinského chrámu díky tobě, Trevore. Jsi mě pokořil a já jsem přísahal, že se to už nikdy nestane. No tak. Co ses naučil? Naučil jsem se, že není co dokazovat. Keci! Jsi zbabělec! Nebudu se s tebou prát. Ať to udělá můj přítel. Vrát se! Vrát se! Nemůžeš jen tak odejít! Šaolinští mniši jsou zbabělci! Pojď sem! Thank you.
Někdy Shaolin musí bojovat. A někdy se lidé nepoučí, dokud nedostanou svoji lekci. Se naposledy, mnichu? Na tenhle okamžik jsem se těšil. A já ho vychutnám. To je budoucnost Shaolin.
českém znění Jana Mařasová, Stanislav Fischer, Jiří Prágr, Gustav Bubník, Miloš Vávra, Tonda Navrátil. Překlad Evelina Koublová. Zvuk Antonín Kravka. Dialogy Tonda Navrátil. Režie Petr Tichý. České znění vyrobilo studio Auvit. Sometimes I wonder what I'm gonna do, but there ain't no cure for the summertime blues. I'm gonna take 2 weeks, I'm gonna have a fine vacation. I'm gonna take my problems to the United Nations. Well, I called my congressman and he said, quote, I'd like to help you, son, but you're too young to vote. Sometimes I wonder what I'm gonna do, but there ain't no cure for the summertime blues.